Zdravíčko, tady Stalker, vítám vás u třetího dílu Chili Testu. A za kameru kameraman Ondrej. Čauky. A dneska budeme testovat omáčku. Vychystali jsme si omáčku Gringo Bandito. Taká začátečnická omáčka. Zložení ocet, voda, papričky habanero, jalapeno, červené japonské papričky, sůl, mocho omáčka, koření a zahušťovadlo xantam. Uvidíme, co to poví. To zahustí. Uvidíme, co to poví. No tady prosím pěkně vidíme, že je to originál, žádný fake. No fake. Můžeš ho čuchat? Oh. Ne, má takou... Perfektně to voní. Má takou perfektně to voní, chlapče. Zkusíme to teď, ano. Zkusíme, ano. Takovou ještě před tím novým rokem. Co naštartuješ? Vánoční špeciál. Povánoční. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Je to strašně kyselé. Kyselé? A to asi ten ocet. Jo. Neodporučujem to užívat samotné, nemá to dobrou chuť. No k čemu to je dobré? A tak. Použív. Víš, co tu píšu? Čo, na pizzu? Na pizzu, no. Jasné, však na co jinč. Vyskúšajte na tacos, burrito, z vajíčka, pizzu. No, asi tak. Zmar zás, hej. Další neúspěšný díl, to není dobré. Vůbec to nepálí. Je to kyselé. Je to kyselé. To je asi tak všetko. Ale trochu to pálí. Ale je taká, taká jemná chuť. Úplně. Taká jemná pálivá chuť. Ale například klasická širaka od Vietnánca, alebo z Teska, pálí, prisahám bohu víc. A jen to je? To je taká mexická omáčka, víš, to si dávajú do všetkého. Oho, jasne. Mexický pivo, isto dávajú na chleba. No. Tak do čaju, ne? Do čaju dávajú. Poďme, skúsim ešte jednu. Som ríkal. Si loký z tej flašky, co to? Troška, ríš, aké dríka, že to nepáli. To som videl také video s taký ten týpek, že... Co to bylo? L. Sherman, 999 tuším. A týpek si nás z tej flašky upil. No vidíš, to byl borec. No, to byl borec, no. Potom sa začal potiť a skoro mu vybuchli oči. Je to v pohode, ale moc to nepálí. Je to v pohode. A koľko to má na stupnici? Eventuálně. No, v pohodě. Ale s týmto stativem nejsem stotožněný. To se naučíš. Je. Každopádně je to dobrá omáčka. Pál je slabý, ale to je asi individuálne. Pro každého. Individuální pocit. Jasně. Má takovou tu... takú tú kyselú chuť, robí ten ocet. Takže samostatná sa nic asi neoplatí. Možno do marinády. Alebo na tú pizzu, to vyskúšam. U tatu. Mr. Rajšťakové omáčky. Rajšťakového základu. Ja, vidíš to. Farbu to má. No, vidíme. Potom napravo v réžii. Pozadí mlieko, ktoré dneska nebudeme potrebovať. Ne. Takže zas nic. A
tak to je z dnešného dílu všetko. Čo, konec? Však nebudeme natahovat, keď to nemá grády. Však, ale to... Ale... Žádné brušné zážitky, jak minule z toho habanéra, nic? V budouce si dáme bevár. Má to extrakt z kapsaicínu. Takže to bude zaujímavější. A bude to kedy, coca? Zanedlho. Coming soon. Já se loučím. Čauky.